máme tady Brexit, mám z toho ohromnou radost. Bojo, neboli Boris Johnson, britský premiér, udělal něco, co vlastně nikdo nečekal, že udělá. A ani z brexitářů, ani z remainistů. A podařilo se mu skutečně vyjednat dohodu. A to konkrétně včera, dohodu s Evropskou unií. Opravdu dohodli se a na summitu to skutečně evropské špičky schválili. Tudíž dohoda z jedné strany připravena. Proč tomu nikdo nevěřil? Nikdo tomu nevěřil. Brexitáři nevěřili Unii, věřili Borisi Johnsonovi, že něco vymyslí, ale nevěřili tomu, že Unie konečně prokáže nějakou dobrou vůli a uzavřít dohodu a že bude házet Borisi Johnsonovi klacky pod nohy. A remainisti zase nevěřili tomu, že by Bojo dokázal vymyslet nějakou dohodu, protože ho berou jako klauna. No což on je, ale evidentně v takových časech, kdy už všechno selhalo, tak vlastně klaunům se evidentně daří. Takže asi takto. No, jak jsem říkala, je dobré mít Churchilla v takových časech a to Bojo plní. No a co dále? Takže jak to všechno vlastně probíhalo? Takže vlastně tenhle ten týden byl opravdu plný jednání a veškerých, samozřejmě už i ten před, už Boris Johnson už předtím ty minulé týdny například jednal s různými zeměmi, dokonce se proslýchá, že se domlouval například s maďarským myslím si, že premiérem nebo ministrem zahraničí, pardon, aby v případě, že by se hlasovalo o dalším prodloužením toho zůstat Evropské unii ještě déle než do Halloweena, tak aby tam hodil veto, protože jakákoliv země mohla hodit veto. Něco podobného se snažil domluvit například Nigel Farage se Salvínem, tak italským premiérem někdejším, mám pocit, teď už je někdejší, že snad. No a to se nepodařilo. Takže zpětně to bylo předtím, zase to bylo na jaře. No a jo, dobrý. Takže je to teď už více než jasné. Teď ale musíme ještě počkat, protože parlament to musí schválit. Takže v sobotu bychom tedy měli mít snad finále. V sobotu bude hlasovat parlament, předpokládám, že to bude dlouhá debata, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že Boris přinesl něco, co oni nečekali, tedy dohodu, tak já si myslím, že oni prostě, neumím si představit, že už by to neschválili. Samozřejmě proti je DUP, což je irská konzervativní strana. Ta nesouhlasí s irskou pojistkou. Jak vyřešil Boris Johnson irskou pojistku? Tak hlavně v případě, to bylo to zásadní, co se muselo vyřešit, a to je tedy Custom Union, tedy celní unie. A to tedy, jak to bude teď po Brexitu se zbožím, jo? Tak konkrétně budeme se soustředit teď na Irsko. Je to tak, že vlastně veškeré zboží z Evropské unie by mělo přijít do Velké Británie. Z Velké Británie by pak mělo putovat dále do Irska. V momentě, kdy přijde na britskou půdu, tak zaplatí firmy daň, DPH, dá se říct DPHčko, a poté půjde, pokud půjde zboží do severního Irska, které je součástí, zůstane součástí Spojeného království, tak se mu ta daň zaplacená vrátí. Pokud půjde dál to zboží do Irska, tedy do Irské republiky, tak se mu nebude vracet ta platba daně. No, je to zajímavé, tohle to zdá se, že to je trošku nevýhodné pro Irsko, tedy nevím, no, tak uvidíme. Každopádně vlastně toto dohodl s irským premiérem, panem Varadkarem. To bylo, myslím, v pondělí se s ním setkal Boris Johnson. Bylo to velmi zajímavé setkání. Já jsem vám, myslím, dávala na sociální sítě fotku nebo novin, print screen, nebo fotku novin. A dokonce i řada, nejenom moji irští přátelé, ale i řada Angličanů vlastně má velmi dobré mínění o současném irském premiérovi, myslím tím Irské republiky Dublin. Tak protože oni říkají, že dokonce o něm říkají, že to je mírotvůrce, mají velmi velkou důvěru v něj, no a opravdu podařilo se jemu a Borisi Johnsonovi to dojednat. Takže uvidíme. Jinak, co to vlastně všechno znamená, pokud se to opravdu odsouhlasí? Prosím vás, já tomu říkám, že to je lišácká dohoda, to, co udělal, jo. Máme velmi zajímavý Brexit, by to byl, jo.
V podstatě by to byl Brexit bez dohody, posunutý o rok a čtvrt. To je v podstatě to, co Boris Johnson dojednal. Velký kompromis, o rok a čtvrt posunutý Brexit, ve skutečnosti, ale se udá už 31.10., čili na čas, a zároveň bude de facto v úvozovkách bez dohody. Vysvětlím vám, co se tím teď myslí. Takže k 31.10. by podle této dohody měla Británie, tak jak je teď v plánu, opustit Evropskou unii s dohodou. Ta dohoda ovšem vlastně říká, jedna, která vyřešila britskou pojistku, British Backstop, říká se tomu nový, teď mi to samozřejmě vypadlo, nový testament nebo nová dohoda, no to je jedno, nový protokol, the new protocol, nová dohoda, no, nový protokol, to je jedno, víte, co tím myslím. Já nemávám rukama, víte proč, já jsem to totiž vyřešila takhle, já jsem vyměnila mikrofon, mám tenhle a musím ho jednou rukou držet, takže jsem omezila mávání rukou, protože mi kritizujete, že hodně mávám rukou, jo, že se vám z toho už i motá hlava, takže jak vidíte, já tady držím si pacičky dole u mikrofonu. Snažím se. No, takže dohoda, takže vlastně toto se dohodlo. 31. se tedy opustí, brexitáři všichni by měli být spokojení a bude transitní, roční transitní období. To transitní období bude končit k 31.12.2020, tedy za rok a čtvrt, se dá říct. A během tohoto období bude všechno v podstatě tak běžet, jako kdyby bylo Spojené království členem Evropské unie. Je to docela zajímavý čas, kdy se dají vyřešit nějaké věci. Poté, až toto skončí, tak a vlastně pokud sem přijedete, tak tady můžete normálně bydlet, pracovat, v podstatě cokoliv, veškerá práva zůstanou zachována. Po skončení tohoto období se může například Británie sama rozhodnout, jestli zůstane nebo ne v Custom Union, celní unii, a vlastně dořeší se některé další věci. Oni se pravděpodobně budou řešit už během toho transitního období. Je to trošičku takové, jako vlk se nažere, koza zůstala celá. A ne, jak říkáme tady v Londýně, liška sem, liška tam. Tady jsou jako lišky v noci. Jo. Tady prostě v noci, když slyšíte na ulici kravál, tak to většinou lišky vybírají popelnice. Nedělám si legraci, já vám brzo dám nějaký video o liškách londýnských. Takže tak no, takže Bojo opravdu splnil naděje v něj kladené a vyjednal dohodu skoro zázrakem. Když jsem dělala rozhovory v pondělí hlavně s Remainistama, protože jsem si řekla, že teď je dost velký čas konečně zeptat se a zjistit, co také oni si myslí, tak oni teda moc nevěřili, že Bojo vůbec nějakou dohodu vyjedná. Bojo, Boris Johnson, to je zkrátka, která se o něm používá, stejně jako o Margaret Thatcher, se říká Maggie, tak a podobně, nebo Jeremy Corbynovi se říká Jezza, jako komunistický vůdce, takže pro některý oblíbený politiky či kontroverzní je tady taková přezdívka vždycky. No, takže prostě oni byli rozpačitý, měli trošku rozpačitý i pocity z královny, říkali teda, že to není, že to je jen taková formalita, ale víceméně byli nejistý z celého toho období a vlastně víceméně už by i bývali chtěli, aby to skončilo, takže já myslím, že snad to půjde. Samozřejmě někteří z vás mi ještě píšete o tom, o Jezzovi, o Jeremy Corbynovi, že se bojíte, že něco bude dělat. Víte, Jeremy Corbyn možná vypadá zvenku z Anglie, že je silný, ale není moc silný. A dokonce, teď vlastně poté, co měli konferenci, on byl znova zvolený předsedou strany, tak stejně vlastně on nakonec prohlásil, že po nejbližších volbách, ať už to budou snap elections, což je předčasné volby, nebo pokud budou skutečné řádné volby, možné je kde co, tak v termínu, tak pokud jeho strana opravdu ty volby nevyhraje, nedostane možnost podílet se na vládě, tak on rezignuje. Ta možnost je malá, dokonce i podporovatelé, sami remainisté, podporovatelé liberálních demokratů či labouristů,
tedy Labour Party, Labour Party, tak se tak vlastně nevěří ani, že by, že oni by udělali v případě výhry koalici spolu, tak oni, ani oni nevěří, že by skutečně jako vyhráli. Takže šance na to, že by tuto zemi vedl Jeremy Corbyn, to není velká podle mě tuto chvíli. A Jeremy Corbyn ano, může hodit rukavici do ringu, to je pravda. Otázka je taky, jak ostatní se k tomu postaví. Já si myslím, že už na tuhle chvíli, já myslím, že všichni jsou rádi, že konečně už bude toho konec. Myslím si, že je to dohoda, která by mohla uspokojit všechny. Je tam opravdu to rok a čtvrt transitní období. V podstatě takový vystoupení, nevystoupení z Evropské unie, ale to už by mi taky nevadilo. Důležitý je, že oficiálně se vystoupí k 31. brexitáři. Už dneska začali posílat, že bude velká party. Kdybyste nahoru byli v Británii, tak ve Westminsteru, prosím vás, bude velká party. Začne ve 12 hodin v poledne 31. na čarodejnice. Vemte si kostým, nezapomeňte. A údajně má skončit v brzkých ranních hodinách. Druhý den, to bude pátek, to bude 1. novembra, listopadu. Takže předčasné Vánoce. No, to byla bitva o Británii, teda byla dlouhá. A prosím vás, jako držte palce, ať opravdu v sobotu to odhlasujou a už je klid, protože už jako je to strašně dlouhý. Tak a v dalších videích už vám udělám sestřih, já budu v sobotu ještě natáčet, protože to bude důležitý den a udělám vám potom sestřih z toho, co jsem vlastně točila během týdne, jak se Remainista má tentokrát, tak s brexitářema. Tak, abychom měli všechny strany a zjistili, co si myslí o tom všichni ostatní. Všichni. Mě totiž to samotnou taky zajímá. A hlavně teďko mě zajímá, co bude po Brexitu, protože to budu mapovat ještě více, nebo po Brexitu, víte co, v uvozovkách. Protože nebude teďko vlastně, ono teďko bude to trošku zkreslený, protože pokud budeme řešit, jak na tom bude ekonomika a další záležitosti po Brexitu, tak ono to bude relativně vždy transitní období, takže to nebude vlastně úplně klasický Brexit. Takže to bude podle mě rozdělený na to po Brexitu, ale transitní období a poté po transitním období, v podstatě po skutečném Brexitu. Takže vidíte, už se mi tam ta pacička leze už a to jsem si tady držím mikrofon. Já jsem prostě, pacička mi tam vylezla. No, takže tak. Tak jo, dobrý. Mějte se hezky, já jako popravdě řečeno tohle video nahrávám v noci ze včerejška na dnešek, jako ze čtvrtka na pátek, takže proto mluvím i tak jako potichu, moc negestikuluji, abych prostě nebudila všechny, protože jsem to dřív nestihla. A to ještě musím nahrát další video a tak dále, takže napsat další věci a možná bych taky mohla jít spát. Tak já si půjdu spát zatím, ale no, teď nebudu říkat dobrou noc, protože já tohleto video chci dát jako nějakou denní dobu, tak mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.